Myslíš na tohleto, to bude větší To jsem sranda. neměl vidět. To jsou pro mě jedny z nejhezčích aut celkově. Ukaž, co tam teda navolíte. Jakýho Necháme. Pokémona si zvolit. Necháme si stejnou trati, už máme najetou. Král. O, formule ze 70. z 60. No. Bude mrtvej. Vezměte ten Horáciu v stroj plus. Horácio Kane? Z kriminálky. No tak ono, Jirka, je to nejlepší volba, no, jezdit klidně víc v okruhu, ale jezdit jedno auto, no, že máš na to. Ohohoho, tak to jo, tak to jo. Ohohoho, tak to bude hodně zajímavý. Ty kráso, nechtěl bych tomu, že bych si do toho nesed v reálu. No tak to je slušný masakr. Tak je tam ta prdlevá, jak tam rukou kope ty kvalty. Jo jo. Vypadá jako pana s kulama. Ty kráso, to hrabe ještě na rovince. Když to nemá žádnou trakci. Tak když to nemá, to nemá ani žádný přitlační křídla, ne? Magoři. Prý sport, ty vole. Jako nemálo mi to trhá uši. Juc, někdo do mě lehce drcl. Ten zvuk, že to ještě jak se to spíná, když přidáš plyn. Písek. Simulátor je to. Jedeme úplně bez kontroly trakce, bez všeho. Jediný co tak máme vypnout damage, my jsme aspoň kousek dojeli. Oho, dobře. Ještě jak tam přihazuje ty nohy, ne? Taky ostrý. Musím spat na auto, protože někdo do mě drac. jak jsem uvěl na ty kola, tak... Tak tohle je hodně velký luxus. Z toho, že mi to nejde. Z zázračního důvodu mi to nejde. Co jsi to uvařil? Málo chladíš. To někdo pěkně zkazil, ty. Ty kráso, to je obluda. Tak to je hezký. Někdo by na kolo a se to lítal. Jo, Jirko, to je masakr. Vůbec neposlouchá pod... První místo.
fuck je. Jak se to stalo? Nevím. To má nezrychlo. Ty ponožky, choroši, to je strašný. Ale je to strašně vtipný. Kdyby se ti líbily palovníku. Je mi to jasný. Ponožky si palovníci. Ještě jak je to navlečený na ty předváděcí noze prostě. Taková zalomená, vypadá to jak báze. Hockenheimring, kde myslím... Ježišmarja, že tak tohle je prodáno. Kolem Hockenheimringu jezdíme, když jezdíme když je koukáme, co chci. Písek na kolech, to není úplně to, co chci. Jako do tohohle bych si nesedl ani do dvoumístního, kdyby to se mnou někdo řídil, to jako fakt ne. A mě ujeli pedály pod nohama. Dobrý. Už jsme jezdili Nürburgring, no. Toč. No, je moc probrděný. Ten zvuk prostě, to je... Hrubě. Pojď plnej. Pojď holka, pojď. Nice, první místo. Že ty. Podíváme, jak to vypadá zvenku ta kára.
Já ten model je luxusní, hodně luxusní. Ty kráso. To je dobrý UFO porno. Jdu se. Myslím, počím. Edburgring jsme letí 521 km vyšší. Duc. Dobře. OP fyzika. Jak ho odstřelil tu formuli. Kolonek má ostrý lokty. Jeli jsme full tu, no. Full tračně. A nedojeli jsme, to je to fakt moc dlouhý. Jako... Už takhle, u takhle krátkých těch si člověk sotva zapamatuje ty. Já si myslím, že moje ježdění na klávesnici bude padlo balanku, tak jak se tam vyvítalo teďka. Snad nemá ani zrcátka, ne? Teď na to koukám, že nevidím za sebe. Jo, ono je to má po straně, už to vidím. Tak si musím být nastavený nějak otáčit. Nemáš ho nad sebou, jak jenom jako středový? Nemám. Já jezdím z kabiny, víš? V kabině není. Jo, mám, že to má začátka, už jsem, ale ježišmej. Ale oni jak jsou po straně, tak bych musel otáčet levou hlavu, jakoby k tomu kokpitu. Přesně, koukej dopředu. Že tohle jsou tak nepříjemný zatáčky, ale prostě nevidím, kde to už je. Vezle mě prostě něco drcne. Je to naschle. Konec. Já toho pota dostanu na brzdy, tyjo, a on mi vjede na kos. Takže já to můžu ještě odjede dřív než já. Jo, s botama neradno se fajtit. Boti mají koule. Ne, prosím, ne. Děkuju, dobrý. Ještě to dobře nestrkat.
vypadá to lehce, ale jsem propocený až na zádech, bych to udržel na silnici. Hezké motory, ahoj. Každý pošimrání plynu tahá zadek hezky mimo. Za balonkem ten vláček. Ne, obudo. Nespírej se. Ne. Problém, že ono i takhle v téhle lehce zatáčce to má tendenci letět zadníma kolama dopředu. Hrajeme multiplayer s Ninim, ale jinak jsou tady boti. Jděte. A botím dávaj na prdelku. Ne, tohle to špatná zatáčka. Nebo špatně teda v mém podání. Štěstí do náskok. Snad pak bude muset dát ještě ty lotusy, co tam jsou jinačí, ty formule. To mě zajímalo, jaký to má zvuk. Asi stihneme ještě jednou. Tam teda kolik je, jo? Až budu za zadáčku, jak se ti podívá. Prd na 12. No, to ještě cvek. To už jim dáš tak bez kvalifikace potom. No, pro mě je to jedno. Brzdi, obludo. Asi jsou tady ještě starší auta, no. No, nevím. Já to auto ani starší. Kvůli si dá červený nick do chatu a pak si myslí, že je nenápadnej. To mi přidělalo samo, já jsem si nic nevěděl. Já ani nevím, jak se to dělá. Tam bylo takový to ozubený kolečko. O, více barev. Klikl jsem na více barev a napsalo mi to, že si mám zaplatit turbo $9. Zaplať. Davaj. Davaj. Nestačí, dávala bába, dávala. Tak na to ať zapomne. Užívá tam je. Zas tak turbo být nechci. Mě ten druhý nestíhá. Dobře. Takže mám půl jenom násk. Je, moderátorské ikony jsem objevila. Už na nikoho nemusím kliknout, když ho chci zabanovat. Můžu rovnou. No, vidíš to. No, vidíte. To je bifíčka. Jo. Choroši, já jsem chtěl být vždycky Říman. Ale jako dobrý, když už se člověk tu trať najede, tak... Už vě trošku. Ne,
teda propocený rukavice na tom volantu jak prase, ale... To se ti tady taky graficky znázorně, ne? Ne, v reálu. Ale v reálu nemáš rukavice. Ano, ale cítím se jako kdybych jo. Takže udržet tuhle tu obludu na silnici je docela srandička. Sakra, silnice na čistě. Tak, každá dotáčka. Finish. Play. Oh yeah. Start cíl. Tepas na první vítězství tady v Project Cars. A předtím už jsi byl první, ne? Jsi říkal? Třetí jsem byl. Dostaneš píškotek. Na mě cukříky nefungují.